První vlog, takže jsem zvědavá, co ze mě vypadne teďka. Dneska tu mám celkem challenge, dělám zase jídelníček a teď tady mám. Čau! A se mě ještě neznáte, nebo určitě ne. A tohle je můj první vlog, takže jsem zvědavá, co ze mě vypadne teďkon. A tak se asi představím, řeknu vám něco o mně a pak vám to ukážu nejspíš na videu, aby to bylo trošku zajímavý. Takže já jsem Verča Jandová, jsem trenérka osobní a i online trenérka a samozřejmě i výživový poradce a sama ten název toho mýho kanálu vlastně je Veggie Veru a Veggie, protože sama jsem veganka, už asi přemýšlím teď 4-5 let to bude nějak tak něco mezi a vlastně pomáhám lidem s tím, aby se cítili krásnější a spokojenější a vlastně na cestě za krásnějším a spokojenějším já a momentálně vlastně jsem v 7 měsíci těhotenství. Takže tak a asi nejspíš tenhle ten kanál se teďka bude ubírat tímhle tím směrem, protože doteďka jsem se hodně věnovala sportu. Od malinka jsem dělala vlastně vrcholově karate, pak jsem přesídla na gymnastiku, potom šplh na laně, pak nějaký aerobiky a zakotvila jsem u crossfitu, který už teďkon v tomhle tom mým požehnaném stavu už teď nějakou dobu nedělám tak naplno, jak bych chtěla, spíš víceméně vůbec, ale člověk cvičí i tak. Každopádně tenhle ten kanál svýkom bude asi ubírat tímhle s tím směrem, kdy vám budu ukazovat asi, co jím, jak žiju a do budoucna asi i nějaký rady a tipy pro mimčo. A určitě pokud přemýšlíte o vegetariánský, veganský stravě a jestli se to dá zvládnout v těhotenství a nějakým způsobem to propojit s tím klasickým životem, i když vás třeba často někdo od toho odrazuje, tak zrovna já vám můžu v tomhle tom pomoct a myslím si, že tenhle ten YouTube kanál pak bude pro vás určitě zajímavý. Každopádně přemýšlím, kdyby vás ještě něco určitě napadlo, tak mi pište pak dolů do komentářů. Já budu postupně přidávat různý videa vlastně z mýho života a tak nějak asi tímhle tím způsobem. No a teď už se můžeme jít podívat na nějaký video, který jsem si pro vás připravila. Mějte krásný den a těším se na vás pak v dalším videu. Čau! Dneska tu mám celkem challenge, dělám zase jídelníček a teď tady mám klučinu, co je vegan a co nesmí lepek, takže tady nastavujeme nějaký určitý zajímavý věci a sestavuju jídelníček, takže jsem zvědavá na to, jak se to povede, takže tak a jinak mi tady dělá bordel ta myčka. Makáme a odpoledne se jde do fitka za klientama, čau. Nádech jedeme a dolů, výdech nahoru, super. Super. Další onlinek s Martinkou. Tak a jdeme znovu zase boxování, Marti, jo? Zahřejeme se. Super. Paráda. Romčo, pojď, budeš tady na krásném záběru. Thank you.
super. Pitko si natočíme. Lucinka tady cvičí a já se koukám.